požádali tito poslanci. Feranec Milan ze zdravotních důvodů, Kott Josef ze zdravotních důvodů. Tomio Okamura, Radim Fiala a následně jste písemně, už třeba s předstihem, tak jste už zadáni i do systému elektronického, abyste radost vlády České republiky o vyslovení důvěry. Děkuji za slovo, ale hned na úvod musím... Prosím, pane premiére. Vážená paní předsedkyně, vážené paní poslankyně, vážení paní poslanci, vážení členové vlády, dnes je to přesně... Vláda jmenovaná prezidentem republiky dne 17. prosince... A proto jsme se tady dnes sešli, abychom splnili to, co po nás občané žádali v podzimních volbách. Změnu vlády v naší zemi. Nejsme populisté a nechceme slibovat nic, o čem nejsme přesvědčeni, že jsme to schopni naplnit. A určitě nebudeme slibovat nic, o čem víme, že by to mohlo naši zemi a její ekonomiku dokonce poškodit. Depisuje učinit tak do 30 dnů po jejím jmenování. Lavice. Nyní poprosím předsedu vlády pana Petra Fialu. Překrucuje skutečný stav věcí. Dámy a pánové, pokud to nevíte, tak už je 4 hodiny předtím, než jsem panu premiérovi Fialovi předal klíče od Strakovy akademie 17.